Paní Konečná, na summitu se mluvilo i o energetické bezpečnosti nebo o dalším postupu Moskvy a Washingtonu vůči Sýrii. Které z těchto a nebo jiných bodů, které zmínili oba prezidenti, považujete za nejpodstatnější? Já si, protože vnímám a konců je faktem, že 90% jaderných zbraní vlastní tyto dva státy, tak pro mě bylo velmi důležité, že se oba státníci vyjádřili právě možná ani ne k jadernému odzbrojení, což bych si přála, ale vůbec k tomu, že se budou snažit počty jaderných zbraní dále nějakým způsobem korigovat. A já pevně věřím, že jednou dojde i k tomu, že dojdeme k jejich minimu, ideálně k úplnému odzbrojení. Pro mě opravdu ta jaderná otázka ve chvíli, kdy ty mocnosti jsou schopny během pár minut změnit životy nás všech, tak je velmi, velmi důležitá. Ale samozřejmě i to, co se týká třeba Sýrie, která má následně ten sekundární dopad na Evropu jako takovou v počtu migrantů, kteří nám přicházejí do Evropské unie, tak je velmi důležité, aby tyto dva státy spolu jednaly a já pevně věřím, byť to úplně nezaznělo, že i tam došlo k jakési dohodě. Paní Konečná, není možná zneklidňující, jakým tónem se Donald Trump vyjadřoval v posledních dnech při evropském turné na adresu unijních nebo aliančních partnerů Washingtonu, možná v kontrastu s tím, jak dnes komentoval svoji schůzku s Vladimírem Putinem? Tak Donald Trump velmi často používá systém silných slov a pár vět na Twitteru, případně vyhrožování jako systém své diplomacie. Myslím, že jsme na ně všichni zvyklí. Mně se to samozřejmě nelíbí z druhé strany. Možná by konečně si i Evropa mohla uvědomit, že by se mohla stát suverénní, že bychom nemuseli svou zahraniční politiku tak často odvíjet od toho, co se děje ve Spojených státech a měli bychom začít se bavit o našich zájmech a hledat ty spojence napříč Evropou, protože Evropa je velmi často v těch zahraničně politických zájmech rozdělená. A já si myslím, že tím výsledkem toho, co Donald Trump předvedl v Evropě, by mělo být spíše to, že si Evropa uvědomí, že je na to prostě sama, že buď to se stane suverénní ze svojí zahraniční politikou, anebo se nemůže spoléhat tak, jak si se domnívala právě na transatlantickou vazbu. Paní Konečná, co bude podle vás dál zásadní ke sledování ve vztahu mezi Trumpovým Bílým domem a Putinovým Kremlem, co se týče ochrany unijních zájmů? Tak především Donald Trump nám předvedl zhruba před 2 měsíci, jak to vůbec se vztahem k Evropské unii myslí. Ono to není jenom v těch slovech, ale už je to v těch konkrétních činech. To znamená, to je ta započatá obchodní válka, která vlastně začala těmi cly na ocel. Samozřejmě bude velmi důležité sledovat, jak se tato obchodní válka bude vyvíjet dál, protože to je pro Evropu stěžejní. Naše země jsou závislé na exportu a jsou také závislé na tom, kdo do nich importuje a ve chvíli, kdy Donald Trump zavedl tato opatření, může to mít vážné důsledky pro evropský průmysl a myslím si, že by to měla být taková ta naše první priorita, kterou bychom měli řešit. Co se týče toho, co dohodli nebo nedohodli, protože souhlasím s kolegou Bochem, že těch informací máme poměrně málo, tak já si myslím, že ještě velmi důležitá otázka Iránu, kde podle mého názoru a podle těch jejich vyjádření tak úplně k dohodě nedošlo a je to samozřejmě velmi důležitý hráč na Blízkém východě, který bude mít v budoucnosti docela silný vliv a určitě bude záležet na tom, jak se k tomu tyto dvě mocnosti postaví, protože až po vyřešení i situace v Iránu budeme schopni říct, že na Blízkém východě snad v nějaké blízké budoucnosti zavládne klid. Upozorňuje.